poslanecké sněmovně konání mimořádné schůze ke kauze ProMoPro či k majetkovým poměrům exministra dopravy Řebíčka. Dopolední jednání se tak odehrávalo v atmosféře názorové přestřelky, v níž si koalice a opozice vzájemně vytýkali, za čí vlády se děly podezřelejší prodeje státního majetku. Hostem interview je místopředseda ČSSD a poslanecké sněmovny Lubomír Zaorálek. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Tak proč by se sněmovna měla zabývat majetkovými poměry exministra Řebíčka třeba? Tak protože to patří k těm kauzám, ve kterých se mluví o 100 milionech, miliardách, které zmizely ve veřejných zakázkách. Společnost Viamont, která inkasovala úžasné zisky po tom, co s ní pan Řebíček formálně odešel a stal se ministrem dopravy. Je to jeden z těch příkladů, který byl i u těch dalších bodů, kde vlastně se ukazuje, že tato vláda nehledí na to, kde mizí 100 miliony a nemá zájem se tím zabývat. Není to a ale to všechno... věc pro orgány činné v trestním řízení, pane místopředsedo? Ne, to tak úplně není. Rozumíte, ten důvod, proč jsme to dali, ten bezprostřední je ten, že neustále slyšíme, že se škrtá, vidíme, jaké jsou dopady na policii, na hasiče, podpory v nezaměstnanosti a zároveň vedle toho jsme svědky, že se prostě rozhazují plnými hrstěmi 100 miliony. A není to tak, že to, že nějaká kauza se řekne, že se vyšetřuje, tak je to řešení té věci. Vemte si třeba příklad kauza ProMoPro Alexandra Vondry. Tam, když si vezmete, co policie šetří, to je to podání toho útvaru finančního analytického útvaru ministerstva financí, tak ta rozhodně nešetří předražení jako té zakázky, nebo to, co by nás mělo zajímat, kdo je zodpovědný za to, že nebyl tender, kdo je zodpovědný za to, že docházelo k předražování, o kterém se všude píše, kdo je zodpovědný za to, že vlastně není jasné, kdo měl pod kontrolou celý ten proces utrácení, kdo je vůbec za to zodpovědný. Jako dneska se ukazuje, že jeden to podepisoval, druhý říká, že s tím neměl nic společného. Dobře, ale jako... co by poslanci mohli vyřešit, když se ještě vrátíme ke kauze exministra Řebíčka? Co o těch majetkových poměrech víte? Víte, ono se to vždycky zvrtne v takové sáhodlouhé mluvení a nadávání o ničem. Ne. Tudy míří moje otázka. Tady jde přece o to, jestli máme tady anonymní společnosti, které se ucházejí o zakázky, o kterých víme, že z nich odešli ti, kteří se pak stali politiky, tak se s touhle situací musí něco dělat. Ale co s tím udělá poslanecká sněmovna? Jestli by to skutečně neměli vyřešit ti, kdo na to mají nějaké kompetence. Ve sněmovně se o tom mluví, jsou to většinou jen stanoviska politická jednotlivých aktérů v té debatě, platí to daňový poplatník, ale nevyřeší se nic. Tady jde přece o to, aby ta sněmovna se zabývala tím, kde odcházejí stovky milionů a hledala způsob, jak dostat pod kontrolu, jak zajistit třeba a to, za ta aby... léta, co třeba vy sám jste v poslanecké sněmovně a vy sám to říkáte, podařilo se vám nalézt způsob, jak to dát pod kontrolu, nebo sám cítíte, že to je jen mluvení o ničem? Ale to je přece rozsah toho problému dnes je takový, jako nebyl nikdy v minulosti. Tady jsou přece úplně nové faktory, jako je ekonomická a finanční krize, jako je to, že se mluví o nutnosti škrtat a šetřit, utahovat opasky. Takže ten a navíc rozsah korupce v poslední době se zvyšuje a to na základě toho, co slyšíme ze zprávy BIS, stejně jako společnost Ekonomické světové fórum, které vydalo informaci, že Česká republika v rozsahu korupce klesla o 20 míst, co se týče nezávislosti justice o 10 míst, takže je přece vidět, že ten problém je stále větší. Ale tím mi neodpovídáte na otázku, jakým způsobem tedy může poslanecká sněmovna najít cestu, jak toto dostat pod kontrolu na mimořádné schůzi, kde se jen mluví. Já chápu legislativní proces, to, co v rámci zákonodárné činnosti poslanci dělají, kde utvářejí zákony, aby se toto dělo. Ale na mimořádné schůzi, kde se jen mluví, jakým způsobem tam najdete cestu, jak to dostat pod kontrolu? Dobře, ale mimořádná schůze, to je pouze mimořádný způsob svolání schůze a jinak je to normální schůze, řádná schůze, jako kterákoliv jiná. Ty body, když jsou tam zarazeny, tak my je tam zarazujeme proto, protože se nám je nepodařilo zařadit do normální řádné schůze a trváme na tom, že z hlediska ústavy jednou z hlavních rolí parlamentu je kontrolovat zacházení s veřejnými finančními prostředky. Přece v té situaci, ve které dnes jsme, by nemělo sněmovnu málo co zajímat víc, než to, jak se hospodaření s penězi v této zemi. My jsme zhromáždili případy, kde je vlastně téměř prokázáno, že dochází k únikům peněz. Nikdo neví, proč ministr Vondra dal 143 milionů, vyplatil v té kauze Ústřední vojenské nemocnice anonymní společnosti. Nikdo neví, kde zmizelo mimochodem také 150 milionů v případě ProMoPro, kde 150 milionů zmizelo, že nikdo neví, kde. A dobře, kromě ale toho... toto řeknete vy. Tady
řekne se to v poslanecké sněmovně, ale ten způsob, kterým by se to vyřešilo, se přece nenajde. Jen se to řekne. No to nesouhlasím, protože ta sněmovna, kdyby se skutečně tím bodem zajímala, kdyby se zabývala tím, co se odehrálo v úřadu vlády za předsednictví, kdyby se řeklo, jak je to teda s tím kontrolou toho, jak se utrácejí prostředky na úřadu vlády, jak je to možné, že za to nikdo není zodpovědný, tak minimálně by se měl vytvořit takový způsob zacházení s prostředky na úřadu vlády, na ministerstvech, kde by byla kontrola, kde by byla odpovědnost. Zároveň by se musel vytvořit nějaký způsob, jak o těch věcech rozhodovat tak, aby bylo jasné potom, jak to posuzovat. A přece taky neexistuje. Musíte ctít presumpci neviny. Pokud to skutečně neprojde orgány činnými v trestním řízení a nedojde k posouzení viny či neviny, tak... Já zkrátka pořád dokola opakuji jen to, že jde jen o slova. Mimořádná schůze, na které se jen hovoří, způsoby, jak tyto věci se vyřešit, stejně ale nenajdou a platí to daňový poplatník. Upozorňuji na to, že ty orgány činné v trestním řízení nebo ty, které policejní orgány, které se zabývají třeba kauzou Promopro, dle mého názoru neřeší tu otázku předražování té zakázky nebo toho, že tam docházelo k nějakému manipulování s těmi financemi. Oni řeší přesně to, co jim zadalo ministerstvo. To znamená, tady není vůbec řešeno to, že se nehospodárně zachází s prostředky. A kdo jiný by se tím měl zabývat než sněmovna, pokud s veřejnými prostředky se zachází nehospodárně. My bychom mohli vytvořit, řekněme, komisi, která by se zabývala tou situací, která třeba vznikla na úřadu vlády, to znamená, a nebo najít nějaký postup, na tom bychom se měli dohodnout, řekněme i s vládními stranami, jak zabránit tomu, aby do budoucna jsme byli v situaci, že se utratí v případě Promopra 760 milionů, jak víme z těch údajů, které jsou k dispozici, a najednou nevíme, kdo je za to zodpovědný. A nad těmi penězmi se ukazuje, že není žádná kontrola. Minimálně by přece by i samotný ministr Vondra, i samotný Petr Nečas měli mít zájem na tom, aby se něco podobného už v budoucnosti nezopakovalo. To není jenom ta trestní odpovědnost, to je, opakuji, ta hospodárnost zacházení s finančními prostředky. A mně připadá, že pokud sněmovna by rezignovala na to, aby se tímto zabývala, no tak pak se zbavuje té hlavní povinnosti, kterou má, hlídat zacházení s penězmi. Vám se také nelíbí, že premiér Nečas dosud nevyhověl červnové žádosti poslanecké sněmovny o odvolání Alexandra Vondry z funkce ministra obrany, ale přece to usnesení premiéra nezavazuje. Dovedete si představit situaci na ruby, že by premiérovi ČSSD toto sněmovna přikázala a on by svého ministra na základě žádosti opoziční sněmovny odvolal? Tak ona to samozřejmě už tím pádem nebyla žádost opoziční sněmovny. Kdyby to byla opravdu jenom žádost opozičních poslanců, tak by to nemohlo nikdy získat ve sněmovně. Ne, já jsem otočila tu situaci. Já se vás tam na to, jestli taková červnová žádost sněmovny odvolání Alexandra Vondry je zavazující. Přece jste nemohli čekat, že ji vyslyší a že to samé by neudělal ani v opačné situaci premiér ČSSD. To nevím, to si nedovedu představit, ale jde o to, že přece to, že sněmovna tady hlasováním většinově se shodla na tom, že minister Alexander Vondra by měl být odvolán, protože vlastně není schopen ani se kloudně vyjádřit, ani vysvětlit to, jak se s těmi prostředky zacházelo. A on dneska přešel na rezort, na kterém se také hospodaří s miliardami, kde mezi tím se objevila další kauza, kde opět nevysvětlitelně nechal vyplatit 150 milionů anonymní firmě a zpráva NKÚ říká, že k tomu nebyl žádný důvod. A navíc ministr Alexander Vondra už teď se chystá rozhodovat o nákupu nadzvukových stíhaček. To jsou opět miliardové obchody. Tak jako tady sněmovna podle mě dala najevo, že tento člověk s tím, co má, s tím, co předvedl, prostě nemá kompetenci a nemá prostě právo se zabývat dalším hospodařením miliardami na tom rezortu, na který má svěřený. Takže já si myslím, že tohle je jasný názor sněmovny. Vy máte pravdu, že ale je to odpovědnosti premiéra. Je to odpovědnost premiéra. Ústava zatím mluví jasně. A jeho odpovědnost je, pokud on řekne, možná je to názor sněmovny, já mám názor a nese odpovědnost samozřejmě i za to, co se od Alexandra Vondry, čeho se ještě od něho dočkáme. Chápete, ale nezlehčoval bych to. Mně připadá to, že to sněmovna odhlasovala, že to je názor, který byl schválen většinou, to je přece něco, co má svou váhu. To není prostě něco. A samozřejmě, že premiér si teďka zodpovídá to, že navzdory tomu trvá na tom, aby tam zůstal. Vy jste si vzájemně dnes s premiérem vytýkali podezřelé a nevýhodné prodeje. Schůze se sice nekonala, ta mimořádná, ale bouřlivá diskuse ano. A tak premiér Nečas vyzval vašeho šéfa ČSSD Sobotku, aby převzal politickou odpovědnost za nevýhodný prodej podílu státu v OKD z roku 2004, kdy Bohuslav Sobotka byl ministrem financí. Tak tam zaznělo řada tvrzení, které je poměrně... Víte, každá z vlád má svého kostlivce ve skříni a možná i víc kostlivců, tak jestli má smysl chřestit skříní z kostlivci toho souseda?
No dobře, ale mně to připadá, že to je skoro únavné a takové úmorné, když při každé podobné příležitosti premiér znovu zopakuje některé kauzy, u kterých tvrdí, že se stalo něco špatně, nebo on má pocit, že to, že se tam došlo k nějakým chybám. A mně to připadá, já nevím, proč to premiér přesně říká. Pokud je to tak, že on si myslí, že v těch kauzách došlo k nějakým zásadním pochybením nebo selháním, tak on má přece mimořádné množství informací, dokonce od tajných služeb, má všechno k dispozici. A ať se to teda šetří. Jestliže teda má taková podezření, ať to šetří policie, on má přece takovou moc jako nikdo druhý v této zemi podle ústavy, parlamentním systému, aby v těch věcech zjednal pořádek. Sociální demokracie není součástí žádné justiční mafie. My nemáme žádné vazby na Pavla Němce a na ty, kteří tady dneska jsou profesionály v tom, že zakrývají kauzy od Čunka a podle mě to předvádějí dále. To znamená, my jsme v tom naprosto odkrytí. Pokud jsou někde nějaká podezření, ať se vyšetří, že místo řečí premiéra o tom, jak sociální demokracie kdysi prý někdy něco, tak ať se to prostě šetří, ať předvede výsledky. Je nedůstojné premiéra, že neustále znovu vytahuje kauzy, které není schopen ničím doložit. Já bych tady mohl říkat v případě té kauzy OKD, o co to vlastně opírá. No tak počkejte, za menšinový podíl státu v OKD stát inkasoval od společnosti Carbon Invest 4,1 miliardy korun, ale jen hodnota bytu OKD byla 6,5 miliardy, tvrdí tedy premiér Nečas. Na stole byly zkrátka vyšší nabídky. To byl výhodný prodej pro stát. Pokud si vytýkáte ty nevýhodné prodeje, tak jestli toto tedy byl podle vás výhodný prodej pro stát v situaci, kdy Bohuslav Sobotka byl ministrem financí a ten podpis tam jeho byl? Při žádné privatizaci podobné společnosti, které se dělaly za ta poslední léta, se nikde ten podíl, nějaký finanční vyjádření toho podílu bytu nikde se nedělalo. To znamená, tohle by byl naprosto atypický postup, kdyby se použilo to, co dneska premiér Nečas požadoval. No premiér Nečas říkal, že to bylo darování, že to bylo zkrátka darování majetku a že vy teď vytýkáte nehospodárnosti vládě premiéra Petra Nečase. On se logicky brání tím, že za vás se v uvozovkách také darovával majetek a že to nebylo úplně výhodné pro stát. O to jde. To je vlastně ten názorový souboj mezi vámi. Dobře, můžeme to posuzovat, jako tehdy na to byl nějaký znalecký posudek, kterým vláda disponovala, to dělal Fond národního majetku, ten měl znalecký posudek, vyjádřil se k tomu Útvar pro ochranu hospodářské soutěže, vyjádřila se k tomu Evropská unie. Můžeme s tím nesouhlasit, ale museli bychom dokázat, kde je chyba. Ty věci, ať se šetří, my jsme pro. Pokud se prokáže, že tam někdo selhal, ať teda, že byl koupený znalec, nebo že byl skorumpovaný Útvar pro ochranu hospodářské soutěže, ať se to pro Boha vyšetří. Ale v této chvíli pan premiér, jestli tvrdí, že tam bylo něco špatně, ať to doloží. Jako přicházet s kauzami, které jsou jeho míněním, nebo které on nějakým způsobem se mu to nezdá. Já jsem sám ten, který si myslí, že v případě bytu RPG ze strany státu došlo k vážným pochybením, ale podle mého názoru k ním došlo v té chvíli, když později vláda Topolánková, Fischerová, dneska Nečasová, není schopna hlídat to, co bylo součástí tehdy té privatizace. To byly podmínky formulované státem, ke kterým se zavázala společnost RPG a které nedodržovala. Jako a stát potom za Topolánka, za Nečase nebyl dokonce ochoten a schopen se zájmu státu a těch občanů zastat. Ale takže, že by vlády ČSSD prováděly jen výhodné prodeje, výhodné pro stát, myslím, to si asi v tuto chvíli ani vy sám nemyslíte. Víte, jako já si pamatuju, že tehdy, když už mluvíme o úsporách, ošetření, o tom, která vláda kde co, víte, laicky řečeno, lidově prošustrovala. Ale to je, víte, to je strašně laciné výhodné prodeje. Vím, že některé ty společnosti se privatizovaly v podmínkách, kdy jejich hodnota byla mizerná, kdy se prostě hroutily, kdy byla otázka, jestli se vůbec dají prodat, a tehdy bylo velmi těžké, on vám to spíš poví potom trh, za to se to dá nebo ne. To znamená, mluvit o výhodnosti prodejů, když uplynulo 5-10 let, kdy došlo k nějakému vývoji, je potom, rozumíte, je strašně snadné. Jako tehdy, když jsme třeba privatizovali, když se privatizovala Nová huť a podobně, jednak to byly výsledky poměrně dost dlouhých, komplikovaných procesů a jednak se to často dělalo v podmínkách, kdy se zdalo, že se na to ani kupec nenajde. Takže se ono dobře mluví o výhodnosti, když víme, co následovalo potom po 5 letech a něco jiného bylo, když se to privatizovalo tehdy. Takže říci, že všechny prodeje byly 100% výhodné, je nemožné. No, na druhé straně to nemá cenu, tak to paušálně vůbec. Jen zkrátka, jestli máte co vzájemně vyčítat. Ale to přece není jednotlivý premiér. Není to jádro věci přece. Přece ten problém je v tom, že my nemůžeme u těch kauz říkat, že my nemůžeme státních peněz. No dobře, chápete, ale problém je přece v tom, že je otázka, jak výhodný více či méně byl nějaká operace, která se provedla před 8-10 lety. A jiná věc je to,
že dneska jsme v situaci, kdy vládní koalice si vytvořila v této zemi systém, jehož korunovaným představitelem je Pavel Němec, který vlastně spolupracuje se státními zástupci, spolupracuje se soudci, a my jsme svědkem toho, že když přijde k takové nějaké kauze, jako je Ústřední vojenská nemocnice, Promopro a podobně, tak nemáme vůbec žádnou garanci, že ta kauza bude řádně obžalována a souzena, protože se ukazuje, že tady máme zřejmě skorumpovaný systém justice, který kauzy, když je třeba, někdo pohodlně zamete pod koberec. A to je přece jiný problém, než zkoumat prodej před 10-15 lety. Tak váš předseda taky dnes vyzval ministra financí Kalouska, aby rezignoval kvůli tomu, že nafackoval mladíkovi na ulici. ČSSD je takový sněmovní kazatel morálky, pane místopředsedo? Ne, nám to pouze připadá, že to je opravdu pozoruhodné, když politici vycházejí ze sněmovny a fackují své voliče před tou sněmovnou. Je to na rezignaci? Já si myslím, že v Evropě by tady tohle politik neustál. To, že fackuje voliče, protože na něho něco křičí, byť je třeba vulgární, já se nic takového nepamatuju v západní Evropě. Místopředseda sněmovny a ČSSD Lubomír Zaorálek je hostem interview na ČT24. Projdeme ještě vládou schválený návrh státního rozpočtu na příští rok v těch zbývajících minutách nejdůležitějšího to zákona v zemi. Tak státnímu rozpočtu už teď chybí 12 miliard, ekonomika neporoste tak rychle, jak se čekalo. Co by bylo pro ČSSD přijatelnější? Zmrazování výdajů anebo postupné, spíš tedy ne zvýšení, ale sjednocení DPH na 19%, jak s tím vláda laškuje? Zmrazování výdajů. 12 miliard bude chybět. To, co mi nabízíte, to není zrovna, jako já si myslím, že samozřejmě každá... Z toho byste si nevybral. Ne, asi bych si z toho nevybral. Mně připadá, že vůbec to, co se dneska nabízí při sestavování rozpočtu, že je to prostě zatraceně málo. Ta vláda neprojevuje nějakou moc velké nápaditost při sestavování rozpočtu. A hlavně mně připadá, nedělá to hlavní, co by se mělo dělat. Dneska přece jde o to změnit i celou tu strukturu způsobu, jak se rozpočet sestavuje, protože tam je podle mě celá řada velkého plýtvání a zacházení s penězmi po staru. Vemte si třeba ředitelství silnic a dálnic, to dneska dále vyhlašuje předražené zakázky, jako kdyby se nechumelilo. A tam jde o miliardy. A ta vláda šetří tam, kde jde o státní zaměstnance, tam, kde se ušetří podle mě nezas tak velké peníze třeba v oblasti sociální, ale tam, kde skutečně tečou obrovské peníze, tak tam se prostě neděje nic. Mně připadá, že v této zemi my nemáme ani tak hlavní ekonomický problém. Myslím si, že hlavní problém je korupce. Jako pokud ta vláda není schopna zároveň s tím, že řekne lidem, utahujeme opasky, zároveň podniknout docela přesvědčivé, věrohodné kroky v oblasti boje s korupcí, pokud se ukazuje, že se v některých věcech peníze vesele utrácejí bez kontroly, tak je těžké podle mě předkládat rozpočet s věrohodným způsobem. Vy na jedné straně mluvíte o plýtvání, ale když ministr práce a sociálních věcí Jaromír Drábek navrhuje, aby nezaměstnaní po 2 měsících, pokud nepřijmou od úřadu práce nabídku na veřejně prospěšné práce, aby přišli o dávky, tak vám to vadí a mluvíte o nucených pracích. Já si myslím, že celý ta operace, kterou vy popisujete, je naprosto nepřipravená. Vejte se, ty úřady práce teď se jednak není to ani zákonně hotové. V této chvíli říká se, po 1. lednu mají vejít v platnost zákony, kde ty kompetence přejdou z obcí na úřady práce. Ti lidé ale ještě z těch obcí na ty úřady práce nepřešli. Když se prostě podíváte na ty obce, tak zjistíte, že tam ti lidé nevědí, co s nima zítra bude, kolik jich přejde, co budou dělat. Jako to znamená, ono se chystá, že po 1. lednu se mají odehrát procesy, na které ty lidi vůbec nejsou připraveni. Ten transfer není vůbec připravený. A já, když jsem se díval třeba dneska v některých obcích Karvinska, tam, kde se dneska nabízí 100 veřejně prospěšných prací pro 100 lidí, tak tam říká se, po 1. lednu bude jich třeba nabídnout 800. A nikdo si nedovede představit, jak v těch nově zřízených institucích bude někdo takovouto zvýšenou potřebu zvládat. No, nebo spíš vám řeknu, že to je prakticky nemožné. Takže ten proces je tak chaotický. Já mám prostě obavu, že to je projev hrubé nekompetence Ministerstva práce a sociálních věcí, který ten celý sociální systém dovádí de facto do... Ono destruuje. Jako tady dochází k tomu, že ten stát v té oblasti vůbec nebude schopen fungovat. Je to nepřipravená reforma, která je dělána podle mě nepovolaným způsobem a já se obávám toho, co se po 1. lednu stane. Ale vlády sociálních demokratů v celé Evropě nastavují štědré sociální systémy a vlády, které vládnou teď třeba v České republice, vláda premiéra Nečase, tvrdí, že zkrátka je třeba zabránit zneužívání toho štědrého sociálního systému, jinak se ten kolotoč a vlastně ta roztočená spirála toho neustálého plýtvání v systému vyplácení sociálních dávek nikdy nezastaví. No, roztáčený systém, vylíčíte takový obraz, který podobně neodpovídá skutečnosti. Česká republika v porovnání s jinými západními zeměmi v té oblasti sociální
má výrazně menší procentuální podíl na HDP než ty ostatní státy. My jsme prostě v tom poměrně značně pod průměrem. V celém tom našem systému, jak je známo, ty rozhodující finanční prostředky dáváme do penzí. Že to je nějakých těch 350 miliard. Na sociální oblast řekněme 100 miliard, ale to opravdu z hlediska celkového rozpočtu není dramatická suma. Takže představa, že tohle je důvod našich problémů, deficitu nebo dluhu, to opravdu základní problém není. Jako já jsem přesvědčen, kdybychom se podívali to teď, že díky tomu, že nemáme zvládnutou oblast veřejných zakázek, ta parazitování na veřejných zakázkách, tak tam jsou daleko větší zdroje než v tom sociálním systému. Tady pouze prostě strkáme do studené vody ti, kteří jsou dneska sociálně často nejslabší. Snižujeme koupěschopnou poptávku, jako ale neděláme opatření tam, kde by skutečně jsme efektivně dělat měli. Děkuji vám za rozhovor. Já děkuji také.